Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolutka Collector a vítejte u zajímavého rozbalování. Dneska se totiž podíváme na dva blasterboxy, ale ne jen tak ledajaké, jsou to blasterboxy ze sezony 2015-16, které mám již delší dobu uložené s tím, že vlastně rostly na ceně a teď jsem došel k tomu, že abych si je rád rozbalil a že by to video bylo zajímavé, už se takových boxů moc nerozbaluje, takže se můžeme podívat, co se v tom dá najít. Máme tu Series 2 15-16, ve kterém vlastně není Young Guns McDavid a to základní, ale je tam vlastně jeho canvas, je tam i portrét a všechny ty OPG update. A prostě tady jedna oversized Young Guns na tady tenhle box, takže musíme pomalu, to jsem nikdy nerozbaloval, aby vypadá, co by mě zajímalo, jak se tam vyjde. A pak tady máme OPG Platinum a 15-16, samozřejmě někde i nějaká šance na podpis je, ale i ty základní či paralelní roky McDavida z tohoto ročníku jsou velice, velice ceněné. Takže jdeme se na to podívat. Začneme tím blástrem a Series 2. Zkusím doufám, že tam nějak nepoškodím tu oversized kartu. To teda zadělám asi dlouho, nevyšlo mi to. Tak, no to vypadá. Tak. Mně to bude nejšetrnější. Říct tak, abych nic neponičil. Tak, vidíte sami, že tady máme teda oversize kartu vevnitř a je to Noah Hanifin. To si myslím, že není vůbec špatné. Obránce. Tady je za Carolinu, že Young Guns Noah Hanifina. Oversize, se nebude jen tak lehce schánět. A tady doufejme, že nás něco překvapí. Máme 3, 6, 10 balíčků dokonce, jestli dobře počítám. 10 balíčků Series 2. Předpokládám formou retailu, ale i tak ten poměr v retailu Series těch Young Guns vlastně by měl zůstat stejný. Můžeme tam chytit Jacka Eichla, což by bylo také skvělé, vzhledem k tomu, že trošku restartoval svoji kariéru. Takže jdeme se na to mrknout. Takhle vypadají řadovky z tohle roku. Jerome Iginla za Colorado, Pauli Mata, Cody Eakin, Daniel Sedin a Viktor Rask. Takže jsme odstartovali hezky base balíčkem. Tady máme portrét, což by mohlo být zajímavé. Connor Murphy. Checklist Zetterberg Price. A je to z Chicago. A je to, řekněme, Panarin, ruky portrét. To taky není vůbec špatné jméno, samozřejmě. Erik Stahl a Gustav Nyquist. Mně se podařil jeden McDavid z těchto dvou boxů, byl bych maximálně nadšený. Brad Boys, Milan Lučič. Tak to je paráda. Tak to je paráda, karta, o které jsem mluvil, není to teda McDavid, ale Young Guns, Jacka Eichla z Blastru a Predic Series. Paráda, vypadá velmi dobrým stavu, super, super, takže velká radost, Kessler a Smith Perry, tak to je paráda. To se povedlo. A jdeme dál. Máme splněno. Žibráček, Hamilton. Je tam Canvas, je tam Edmonton, ale je to jiná superstar, Neil Jakupov. Taky jednička draftu svého času. Nugent Hopkins, Brent Seabrook. Dokonce vlastně hráli spolu v útoku a s McDavidem a ještě s tím, teď mi vypadlo to jméno Pulio, Benoit Pulio. Zajímavý útok, jak to jim začínal Connor hrát.
opatrně. Tady si Crosby na nás kouká. Karl Söderberg, Braden McNabb, OPG Phil Kessel. Dáme tady vítěze Stanley Cupu z Vegas. Dukler a Sidney Crosby, krásná řadová karta. Takže OPG update Phila Kessla, ale ten Eichel, ten teda nemá chybu. Tak. Takže to jsou odložené boxy, blaster takové nenápadné, tak jsem zvědavý, jak to bude probíhat to otvírání té truhly plné balíčku, které vlastně už třetím rokem nebo čtvrtým odkládám. To ještě vydržím nějaký pátek. Spooner, Marco Daňo, Mikko Koivu, Tomáš Fleischmann a Matt Molson, další řadovkový balíček. Craig Anderson, Evander Kane, Pednel Jakupov, Aleksandr Barkov a Mark Giordano. Mark Stone, Brett Richards, a další Young Guns, Roman Hrabarenka, běloruský hráč, přiznám se, že neznám, obránce, neznám jenom Milan Michalek, Antoine Vermette, ten mi teda úplně uniká, můžete mě když tak opravit v komentářích. Máme tady Justin Fontaine, John Moore, Kyle Palmieri, Henrik Lundqvist a Braden Holby. Jo, takhle zpětně po skoro 80 letech ty řadovky nevypadají tak špatně, i kdyby, že máte tolik rukou a připadají vám tak nějak vzácnější, což je jako super. To porovnám s aktuálními series, které jsou jako taky krásný, ale díky vám projde denně stovky rukou. Tady máme retro UPG, Jeff Petrie, Brandon Saad a je to Detroit, je to jiný rychlík, co hrál v Edmontonu. Andreas Antanas Junior na téhle kartě, kdyby byl McDavid, tak stej. Ještě jednou zakřičíme, ale bohužel je to tenhle útočník, který na mě neudělal vůbec dobrý dojem, když byl u nás. Andreas Antanas Junior, jeho ruký, retro, upíči update, Ryan Callahan a Vincent Troček. Takže to byl Blaster Series 2, kde vlastně největším tahákem byla Young Guns Jacka Eichla či Young Guns Canvas McDavida. A vytáhli jsme Eichla parádním stavu, velká radost. A byla tam i ta oversize, což je nová Hanifin. Takže dvě Young Guns, Panarin ještě, a, takže super. Super, a jdeme na ty Platinum. Tam nás čeká 6 rychlých balíčků, neboli 5 a jeden bonusový, nevím, jestli to nějak odděleno, ten bonusový něčím special. Já jsem to moc nestudoval, že jsem to koupil v době, než jsem věděl, že to půjde nahoru, teď se to jak kdyby ustálil, nebo se to vrací do normálu, tak jsem si říkal, že je ideální čas to rozbalit. Není na co čekat. Měl také zajímavé video. Nevím, jestli jsem tenhle blaster otvíral jeden v minulosti, když to nebylo tamáně. Tak, vidíte, 6 balíčků. Jeden z nich je bonusový. Který to je těžko říct. Tak, a pojďme. Zachary Fokalin, rookie, Mike Hoffman, druhá rookie, Jacob De La Rose a Dustin Byfuglien. Dvě ruky v balíčku, to je jako velká naděje, ale asi nebude pravidlem. Andrew Hammond, tady máme krásnou kartu, trofí talent Bobby Orr,
Super. Jimmy Ben Retro a Jerome Iginla na řadové kartě. Jednak už 67 balíčků Trophy Talent, takže to se taky podařilo. No a tady máme něco barevného. Jonas Donskoj, ruky. Sean Monahan, je to retro, paralelka, Pekarine, limit 44 do 49, super, super, Gabriel Landeskog, no, pěkně. Další Montreal, Mike McCarron, další diecut. Johnny Goodrow, tady nám prosvítá Retro Edmonton, RC, je tam, no to je neuvěřitelný, tak to jsem schoval výborný, dva blástry teda, paráda, McDavid, rookie karta vytažená na video, přesně proto jsem tenhle box odkládal, takže velká radost. Super. Kalo Poso, takže máme jednak už 67 Bobbyho Ora, máme limitovaný retro orange do 49 Pekarineho a ještě máme dva balíčky. Neskutečný, neskutečný. 6 Weber, Matt Murray rookie. Tady máme Trax, Anaheim Ducks, ruky Nick Ritchie. Vemte si, že by to také mohl být McDavid, tak jsme úplně na jiné části, to je skvělý. Nick Ritchie, Mike Green. A poslední balíček tohle super blástru. Zakončím to logem Edmontonu. Takže Corey Crawford. Dívejte se na to, to není možný. To není možný. Connor McDavid. Základní rookie karta. Neskutečný. Paráda. Doufal jsem teda v nějakou paralelku a malou šanci, že by tam mohla být aspoň jedna jeho ruky, ale že tam bude a i ta základní, i retro. To je neskutečný. A ještě máme Rainbow, Jeroma i Ginny, což je super a zakončuje to Taylor Hall. No. Tak to je jedna z nejlepších otvíraček, které jsem se účastnil takhle. Jsem absolutně rád, že jsem si tyhle dva blástry schoval a že jsem se rozhodl mě natočit. A neskutečný. Eichel Young Guns, dvě ruky McDavida v jednom blástru. Limitovaný Pekarine a diecut Bobby Orr, Panarin ruky, portrét. Dva blástry, kde si mě stály. 2,5 tisíce v době, vlastně když se zvedal všechny ty ceny, říkal jsem si, že odložím, že to a nějaký čas bude zajímavé, rozhodnotil jsem, že ten čas je dnes a udělal jsem asi dobře, podívejte se, co jsme z toho vytáhli. Takže velká radost, tohle mě teda ohromně bavilo, doufám, že i vás a doufám, že vás bude bavit taky naše soutěž, když soutěžíme na našem YouTube kanálu o boxy, může vyhrát každý odběratel, vždycky jednou za měsíc jsem vybral box kolem 2-3 tisíc a teď jsem spojil 3 měsíce dohromady a vybral jsem box Upper Deck Premier 21-22 hodnotě 6 tisíc a proto, abyste ji získali, stačí být odběratelem našeho kanálu a odpovědět na následující otázku. Jak vidíte, je to jednoduchý dotaz a jakmile odpovíte, získáváte jeden hlas do losování. Pokud odpovíte na další videa v intervalu od začátku září do konce prosince a získáváte další hlas, ty se vám sčítají a vaše šance získat tento box se zvětšuje. Potom v lednu vybereme vítěze tohoto boxu pouze za to, že odebírá kanál a odpovídá v komentářích na moje dotazy. Samozřejmě karty se objeví na webu, obě dvě ruky karty McDavida mám a myslím si, že bych je měl i teda zveřejnit do nabídky, uvidíme i ten Jack Eichel, myslím si, že si z tohohle nic moc nenechám, takže obohatíme nabídku zase o zajímavé karty a vy se můžete těšit na další videa, protože měl jsem toho uloženo více, ještě něco také vytáhnu a natočím, takže super.
Mějte se krásně, ahoj.